Čus lidi, vítám vás u nového videa, dneska se podíváme na to, jak hubnout, i když potřebujeme přibrat, takže jdem si kouknout. No, já řve to jako svině. Jak bychom potřebovali zhubnout, i když potřebujeme nabrat. Poda. Ten se zesere. Aha. A to musí být ve vesmíru. Ale v animote, jak jsem mu říkal, pičové VR-ku, usunujte si brejle. Nice. A z toho se zesežereš. Protože budeš mít průjem, jak jsi měl. No, takže minimálně příjem kalorií. Aby měla být pestrá a obsahující širokou obživu, což jedna a ta samá polévka konzumovaná pořád dokola nemá šanci našemu tělu dodat. Zakrátko tak dojde k hlubokému kalorickému deficitu. A všech dalších stejně jako to sice krátkodobě povede i ke snížení tělesné hmotnosti. Jo, ale ne tuku. Stačí cvičit. Konzistentně cvičit. Pravěká dieta. Pravěká dieta, nebo také paleostrava, našla inspiraci ve způsobu stravování našich dávných předků. A zastánci této diety tvrdí, že jeskyní lidé nebyli tak nemocní jako lidé dnes. Proto by strava podle našich předků měla vést k kamo. Zvířata, které si ulovili, takže si to musíš ulovit, vole. A kde si ulovíš teď gazelu? A za prvé, za druhé, kde máš ten pohyb, ty pičo, když sedíš za kompem celý den? Takže nezhubneš, pičo, vole. Prostě všechno. Jo, takže trávu, aby se posral. To jsou názvy. A v té vodě máš cukr, abys vůbec žil. No, protože piču žere a žere a žere. Ach jo. Zcvrkne se ti žaludek, potom se napiješ a zesereš sem. Já doufám, že to bylo dost hlasitý. Já mám minimum tuku, bráško. Takže fuck you. Která pak v tenkém střevě vyrostla. Živila se tím, co dotyčný snědl. Ovšem,
často o sobě dávala vědět skrze bolesti břicha, zvracení, průjmy a dokonce i to hubnutí. Neříkej. Parazit může v lidském těle žít několik let a dokáže dorůst délky až do 10 metrů. A v některých případech může dokonce způsobit vážné zdravotní komplikace, které končí smrtí pacienta. Let's go. A k tomu si můžeme přidat další, třeba vymlat zubku. Jo, vymlátíte zuby a nemůžete jíst nic pořádného, takže další dieta. Co dál? Rovnou. Hydro. Piješ vodu. Do které nic nesmíš přimíchávat, protože jakmile tam něco přimícháš, tak už nejsi hydro. A takovýhle kripovi to někdo dělá. Prosím, nedělejte to. Jeste, pijte tak, jak je dáno. Minimálně pro mě je to 3,5 litru denně, což mám. Když mám aktivnější den, tak bych měl mít 3,5 litru, normálně mám 2, protože jsem kancelářská krysa, což optimálně je 5 jídel denně. Já mám 4, protože jsem líný s tím dát. Nebo jest pravidelně. Schválně, kolik jsem měl dneska. Jo, budu počítat ten jogurt, oběd, banán, oběd. A ještě mi bude čekat večeře, takže 5 týden dneska zrovna budu mít 103 teplý. Jo. Myslím, že mám furt rychlejší metabolismus, takže nepřibírám. Ale potřebuju přibrat. Protože jsem měl o nějakých 15 kg lehčí, než bych měl být, a sere mě to, a vole, já si jdu dát toho od svých dnešních 20 kliků, 20 tripů a 20 sklepovaček. A něco taky ze sebou udělám, nejenom, že tady sedím, kecám do mikrofonu jak kokos a v práci taky sedím, ale naštěstí nekecám do mikrofonu, ale se taky furt u počítače. Jo, takže jo, díky za sledování, nedělejte tady ty píčoviny. Jeste, pijte a uvidíme se zase někdy. Čus.